přátelé, srdečně vás zveme na Gušárnu 32. Poslední víkend v říjnu 25. až 28. 10. Součástí bude předpremiéra dokumentu Williama Poltykoviče Tajemství smrti. Smrt je všude kolem nás. Je přirozenou součástí života. Tak proč se jí tak bojíme, obáváme? A končí vůbec všechno smrtí fyzického těla? A nebo něco ještě pokračuje dál? Já věřím, že je spousta věcí, které se stanou po fyziologické smrti. Tam už nemůžeme napravit nic, co jsme učinili v těle. Jak si mám vysvětlit, že jsem ležel na tom operačním stole, ale díval jsem se seshora? To, že jsem byla tak blízko smrti, mi ve skutečnosti umožnilo žít svůj život. Cítila jsem to v tu chvíli, že ta dcera je někde, kde jí je mnohem líp. Všichni vlastně říkali, že v tu chvíli v tom průžitku cítili obrovskou radost. A kdo to rozhodne, co je skutečnost, co je klam? Každý se musí propracovat k tomuto pochopení sám. Odchod nejbližších je těžký pro obě strany. A pro toho umírajícího ještě víc, protože vlastně jde do neznáma. Ty černý oči mě začaly vtahovat. Skutečná krása totiž pochází zevnitř. Pro mě zdá se smrt to nejkrásnější, co jsem kdy zažila. Ale kde vzít takový důkaz? Najednou ty otázky nebyly potřeba. Najednou tam byly už jenom ty odpovědi. Jakoby nám nesáhla smrt. Proč mi o tom nevyprávěj? Přátelé, těšíme se na vás. 4 dny ve skvělé atmosféře Guša setkání s mnoha zajímavými hosty. Přihlášky na www.guša.cz. Vážíme si možnosti uvést v předpremiéře tento film Williama Poltykoviče a Jaroslava Duška v místním kině v Chotěboři.